Dobrý den, přátelé. Romantická a impresionistická varhanní tvorba zazní na pátém, posledním koncertu z cyklu Dny pražských varhan. Drahomíra Macnerová ho věnuje památce svého zesnulého manžela Michala, na kterého všichni vzpomínáme jako na člověka velmi laskavého, vlídného, vzdělaného a chybí nám. Jaké myšlenky provázejí vás v tuto chvíli? Tak já jsem ten koncert věnovala svému manželovi proto, protože on byl nejenom výborný muzikant, ale výborný pedagog, hudební kritik a také hudební dramaturg. A jakožto hudební kritik působil i na mě. Dnešní program ke koncertu jsme vybírali ještě spolu. Takže jsem se snažila celý koncert věnovat jemu, jeho památce a snažila jsem se hrát tak, aby těch kritických poznámek tam někde nahoře měl ke mně a k mému hraní co nejméně. Už od roku 1984 existuje pražské kytarové kvarteto, které jsme zastihli na zkoušce v sále České národní banky. Kolikrát za tu dobu jste hráli na Pražském jaru a jaký repertoár jste přichystali pro dnešní koncert? Tak letos hrajeme na Pražském jaru už po páté, což nás ohromně těší, protože tento festival považujeme za takový národní poklad. Vždycky jsme hráli v nějakém zajímavém sále, myslím, že to byl Martinický palác, v Lobkovickém paláci, ve Španělském sále, a letos poprvé teda v sále České národní banky, na který se moc těšíme. Dnešní večer to budou takové dva koncerty v jednom. První půlka bude výhradně z českých autorů a druhá výhradně ze španělských autorů. A je to vlastně koncert, který má ukázat zajímavé paralely mezi jednotlivými autory těchto na první pohled tak vzdálených hudebních kultur. V solovém recitálu Hany Kotkové zněla mimo jiné skladba Piera Bouleze. Vy se soudobé hudbě věnujete systematicky a zřejmě ráda. Proč? Člověk se zajímá o nové věci a byla to zřejmě moje zvědavost, která mě právě přivedla k soudobé hudbě. Ano, já se soudobou hudbou zabývám již více než 10 let, tedy díky Petru Kotíkovi a Ostravským dnům nové hudby. A přináší mi to velikou radost a myslím si, že na dnešním koncertě Pražského jara se nám podařil naprosto jedinečný projekt právě, kdy jsme předvedli skladbu Piera Bouleze Anthem D, což je skladba pro solové housle a live electronics. A na závěr jsme zahráli skladbu Steva Reicha Violin Phases, což je zase také z elektronikou, ale zase je to na úplně jiném základě a mám z toho velikou radost, že se nám to povedlo. V plzeňském divadle Josefa Kajetána Tyla nastudovali dva operní tituly Martinu ženitbu a Pučínyho Gianni Schicchi a ke spolupráci přizvali také studenty Pražské konzervatoře. Společně se pak tady ve Stavovském divadle představili festivalovému publiku. Řekněte mi dřív, co odpovíte vy. Což pak vím, což vím, na co nechcete ptát. Ne, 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 ne. Mluvte, děru, já vyslechnu vás, celá klidně, já už vím, tak to však jsem neřekl nikdy dřív. Totiž já. Mluvte jen. Ne, já řeknu vám to až jindy.
dnes radši ne. Leckteré zajímavé informace, které si o festivalovém dění přečtete v novinách, časopisech nebo třeba na internetu, vzejdou z tiskových konferencí. Na té dnešní se novináři setkali s mezzosopranistkou Dagmar Peckovou. Myslím, že to je velmi těžký, protože Mahlerově písni o zemi se říká... Já jsem včera zjistila, že mám 25 let výročí s Pražským jarem. A sice v tom, že jsem před 25 lety byla laureátkou soutěže Pražského jara. Od té doby se, myslím, vyvinula velmi krásná spolupráce a dokonce jsem se před 6 lety dostala do Umělecké rady Pražského jara, i když já tam tedy letos v září končím, ale myslím si, že to bylo krásné období a já doufám ještě teda, že ten koncert v pondělí nebude posledním, že se tady ještě něco zaspívá. Na večeru v rámci projektu Podsta abstrakci zazní i Mahlerova píseň o zemi v úpravě Arnolda Schönberga. Sola zaspívají Jaroslav Březina a Dagmar Pecková. Pane dirigente, čeho především si vážíte na této umělkyni? Tak toto je vlastně moje první profesní setkání s paní Peckovou. Pro mě ona byla vždycky vynikající osobností, muzikálností i temperamentem a musím říct, že i přes 30 let její profesně neuvěřitelně pestré a úspěšné kariéry mému velkému překvapení zůstala i skvělým člověkem. Má účast na tomto koncertě je vlastně záskokem. Byl jsem osloven zhruba před měsícem. Byl jsem samozřejmě nadšený, pak jsem dostal tyto noty do ruky a pak jsem byl chvíli zděšený. A pak jsem to začal studovat a byl jsem nadšený opět, tak doufám, že to bude znát i na té muzice. K Mahlerovi mě přivedl v roce 87 pan dirigent Bělohlávek, když jsme spolu dělali druhou Mahlerovu symfonii, s kterou jsme také hostovali v Lipském Gewandhausu. Potom jsem měla možnost dělat jeho písně hlavně. Potom se objevila nabídka na třetí Mahlerovu symfonii, osmou. A vlastně mám mezi tím za těch téměř 25 let, si myslím, že toho autora jsem měla možnost poznat. Třeba dejme tomu, že jej zpívám možná teď už trochu jinak než před tím 25 lety, tak samozřejmě věkem si jaksi názor na určitý dílo mění, takže najednou mě to připadá všecko smířlivější. Desáté, poslední echo z 66. Pražského jara. Festival má před sebou ještě několik velmi zajímavých večerů. Vystoupí tady John Malkovich s orchestrem Vídeňské akademie, Hilliard Ensemble, Česká filharmonie pod taktovkou Pinka se Steinberga a tečku obstará Berlínská filharmonie a její šéf Sir Simon Rattle. Všechny tyto události zaznamená ohlédnutí za Pražským jarem. Doufám, že si ho nenecháte ujít. Naschledanou.